bude ránko, lidičky, dneska čtvrtek, je zase v autě a za 15 minut jdu na úklid, protože to mám stoupení domluvené, tak pak po úklidu, až po uklízím, tak bych si potřebovala zajet do Decathlonu a koupit si boty, jakoby takové alá pohorky a nějaké leginy, protože v sobotu se chystáme se ségrou na krásný výšlap, nevím, ještě nebudu říkat kde, to pak uvidíte. Ale já vám to bez takhle vykecám. No, ale je prý nádherný, se kde říkala. Já jsem tam teda ještě nikdy nebyla, je to krásné a záživná naučná stezka. Takže jsem sama zvědala. No, takže si potřebuju sehnat nějaké ty boty, trošku pohorky, je tam z pevnější obuvi, ne tady s těma teniskama. Ale popravdě, trošičku se stejně bojím, že to neseženu, protože moje noha 42,5, ono to není úplně tak jednoduché sehnat. Na tu nohu nějaké dobře sedící boty, kde mě nebude tlačit prst a tlak. A pak si chci koupit ještě dvě leginy, protože je nosím pořád tady tyhle ty leginy. Z Decathlonu jsou to úplně obyčejné leginy, já jich mám více a normálně ty obyčejné, takové mám ještě s tím dlouhým pasem, nebo vysokým pasem teda, co vám více stáhnu, jakoby ty boky, břicho a tak, ale tady tyhle ty obyčejné jsou úplně nejlepší, mi přijde. Takže bych si chtěla podívat a ještě na nějakou sportovní podprsenku. Jo, a na ten výšlap jdeme sami jenom se ségrou, bez chlapů. To jsem taky zvědavá. Taky jsem ještě chtěla říct, kdo neodebírá náš Instagram, a tak může začít, teď se tady zpropaguju. Tady jsme tam teď jako na kiosky a přidávám tam, no teďka teda úplně nějak šileně, ne, protože točím denně, tak tam nepřidávám, ale vždycky jak přestanu točit a netočím tolik, tak přidávám zase více na Instagram. No ale jakože jsem tam dám vždycky něco, co třeba vydám tady. Já už jsem... Nechci nic zaostřit v Decathlonu a jdu se podívat na ty boty a leginy. Tak můžete jít se mnou. Měla jsem tyhle, ale natlačí, takže potřeba 43 lety nejsou. Tak rozdíl je tu v tomhle. Ale těž nevadí. Víte, co jsem tam koupila, šipky, ta Evropa je šťastná, a boty, a tak. Tam jsem koupila boty, akorát teda jsem koupila pánské boty, protože 42 dámské měly úzkou špičku a já potřebuju širší tu špičku, takže 42 pánské jsou úplně stejné, akorát je tam rozdíl v tom, že ty dámské tam měly takový modrý proužek, no, takže... A na ty, já to nějak neřeším na ty hory. Stály 349 korun, pak jsem si koupila ty leginy, jedny. A ještě tady tyhle ty mysli, tam byly jenom za 59, tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Ale Alí jsem udělala radost a na zahradu jsem koupila šipky, protože ona se strašně přála, tak jsem vzala šipky. Tady takové i s počítadlem a ty tam vycházely na, myslím, 599 nebo 490, hned vám řeknu. Ty tam vycházely na 599. A co se mi stalo, já jsem platila u té pokladny, takže to tam nahážete do toho košíku a mi to tam na účtence vyhodilo nějaké nůžky na ryby. Nevím vůbec proč. Jsem říkala, tak 149 korun nevíc, tak když jsem byla tady, tak jsem tam teda zašla, že jsem si žádné nůžky na ryby nekupovala. A úplně v klidu, úplně v pohodě to vrátili, ani paní nekontrolovala nic z kamery nebo tak, takže mi to hned vrátila a v pohodě. No, takže si dávejte pozor a překontrolujte si to vždycky, protože já moc pokladnám, kde to naházíte všechno, úplně nevěřím. Konec kecání, já jdu pro Lani. Když mi Lali to štěstíčko, to už je gigantické štěstíčko. Lali netroškaři. A to už je mi tu z toho ruce hla. Aha, a já mám pro tebe v autě překvapko. A pro tebe, pro Salminku. Je to tam? Je to tam, je to. To menší. A utíkej se podívat. Já? No běž, ne? Ty běž ty štěstíčko. Pět z druhé strany, ne? Si sednout. Je to vlastně. Ty dám k Salmince. Co to je? Šipky. Máš radost? A počítá to? No jasně, že to počítá všechno. Počítá to.
Počítá to všechno, šipek by tam mělo být 6 a nabízí to nějakých, myslím, 20 her. Jak jsem to viděla, jsem říkala, až šipky. Co se to stalo? Ježíš, co tě to, budeš mi to platit? Ne, ale kolik jsme? 600. To je dost. Co? No. Já to budu hrát od rána až do večera. To jo, to teda jo, to vím. 8 až lidí? Ano, to může hrát 8. 6 šipků. 6 šipek. Šipek. 20 až her. Tak fičíme domů. 3 baterie. Jo. Aha, baterky tam jsou třeba, aha, tak fičíme do Pepka, nemáme baterky. Ukaž to? Jo, určitě, takže ještě jsi to řekla. A Líza utíká do baterky pro Pepka. Teda do Pepka pro baterky. Čau. No, však je tě počkám. Potrvá to možná. Chviličku určitě. Já čekám. Drž si to, ať ti to neuletí. To je jouda. Vesek ztratí. Už si vesel skáče, poskakuje. S baterkama do šipek. Teď je tady tohle. Lali. Ahoj, po výšku. Dnešní den bude asi na video velice záživný. Protože jsem přišla domů a já nevím z čeho, už fakt nevím prostě z čeho, jsem dostala migrénu, teď už to trošku povoluje. A, nebo migrénu, já tomu říkám migréna, prostě, protože je to taková bolest hlavy, že nemůžete pořádně světlo, chci se vám zvracet a tak. To je v hlavě, spánky a vzadu celý krk. No, hrozné, teď je kolik, 7:30 bude, já stavám. Protože chtěla bych říct vůbec, že jsem se vyspala, ale nevyspala. Já jsem to tady spíš tak prokňučila s praškem. Ale už je to lepší, no. Holky hrají šipky prý venku. Marcela se nenatočil, to určitě ne. Ale že fajn, Lali říkali, že si strašně líbilo, jsem ani venku nebylo, protože jsem fakt ležela. Jak by bylo blbě. Pokud máte nějaké tipy, jak vám pomůže migréna, protože třeba hodně dělám takové ty masaže, si chytám ty body různé, jak si najdete třeba na YouTube ty videa a tak, tak chytám ty body, tlačím, cvičím a tak, ale dneska fakt nepomohlo vůbec nic. Prostě to jenom vyležet a furt to ještě hodně bolí, ale už je to daleko lepší, než to bylo. Takže pokud byste měli nějaké triky, nejlépe nějak bez nějakých prášků, jakože i Balgina, tak protože to nemůžu, já si vždycky beru ten Algifen. V nejhorším Indometacin, ale ten jsem si nevzal, protože ho nemám, ale ono to většinou potom Indometacinu jde hned ven, že se mi tak strašně zvedne tlak, že to ze sebe vyhodím, ale je líp. No, ale ten jsem dneska neměla, takže jsem to musela přetrpět takhle a doufám, že už to zítra bude v pohodě a že už to hlava nebude bolet, protože je to úmorné, je to hrozné a jsem asi tady připravená jak hypochondr. Úplně. Včera žaludek, dneska hlava, no, ale i toto jsou běžné dny, které k tomu patří. A je to tak, no. Takže nebudu točit a říkat, že tomu tak není, když je to takhle, prostě, no. Ach jo. Já jdu uklízet. No, já jsem stala před, nebo stala, zbudila jsem se před chvilkou. Jdu pouklízeme. A tady mám Salmínku, která včera ve videu ani nebyla. Řekni ahoj. Ahoj. Já jsem tě včera ani ne... Schoj, břiško. Já jsem tě včera ani myšinku nenatočila, jsem si všimla. Tak zamávej hezky. Hezky, ahoj. Ahoj. A ať tohle video nekončí v takovém negativním duchu s migrénou, je druhý den. Hlava mě díky bohu nebolí. Je to úplně konečně zase nebolí. Je to fakt osvobození, kdo to zná, tak mě určitě chápe. A já se na vás budu těšit zase zítra u dalšího videa. A mějte se krásně. Ahoj!